Tak já jsem tady to dělala takhle poprvé. S městem to bylo úplně v pohodě, ty nám vyšli úplně vstříc, elektřinu a tak nám všechno jako dali. A já myslím, že jak bylo včera hrozný počasí, tak dneska je to krásný. Uschlo to, povedlo se to, přijelo hodně lidí, účast je dobrá. Jsme ráno přijeli, museli jsme to tady nějak promezat VDčkem a tak. No a ještě nám tady předevčírem ukradli Rail. Mařena přijel do skateparku a Rail někde a za 2 dny závody, no, takže najel do továrny, svařili mu to tam a dali to jako sponzorský dar naštěstí. To je snad 5. závod, co se tady takhle koná, ale je největší účast, přijelo vlastně 50 kluků, 7 holek, takže se to fakt jako vyvedlo. Jako ten holčičí skateboarding jde určitě dopředu a hodně holek začíná jezdit i kvůli skate-dnům, který vlastně pořádáme v létě, teda letos taky budou, takže rovnou na ně můžu pozvat.